Dobré odpoledne. Pro množství dotazů, jak lze obchodovat akcie nebo opce na akcie, v tomto případě akcie, swingově, je to jeden ze způsobů obchodování, takže ta škála je tady až nepřeberná. Získal jsem na 500 akcích za swingový obchod, což byl obchod přes noc, 3787 dolarů. A co tomu předcházelo? Já jsem otočil toto krátké video. Tady mám realizovaný zisk 3787 a pojďme se podívat, jak jsem k tomu došel. FUBO. Pojďme se podívat, co to vlastně FUBO je. FUBO je, já to takhle zvětším, pokud si dám FUBO what is Google, je úplně super, tak tam mi vypíše v angličtině, dokonce i v češtině už to překládají, že je to americká streamovací televizní služba, která se primárně zaměřuje na kanály živého sportování a došlo k tomu, že FUBO má akvizici na sázkovou společnost Vigtory, která je sázková a sportovní, vlastně přímo se sází na sporty a očekává, že tím pádem se navýší její možnosti zisku. Takže já, když si dám znovu, co to vlastně je, tak chviličku, tak já si dám, co to je Victory. Normálně zase Google, Victory, akcie. Tady mám o tom přímo zprávu. FUBO TV to acquire, Victory to launch sports in 2021. Takže tady je, právě to bylo v úterý 12.1. v 6:17 PM. Tady ještě tak si to přečtěte, že prostě není tady o nic víc informací, že prostě tato společnost byla koupena nebo pohlcena. Já jsem to dával vědět právě taky v úterý, protože mi to přišlo přes fundamentální zprávy a sledoval jsem FUBO na pohyb nahoru. Já vám to ukážu, ten pohyb byl sledovaný FUBO, mi dejte chvilku, až to najdu. Tady. FUBO. Už od 4.1. tady to mám. Jsem měl nastaven, nebo sledoval jsem příkaz zatím 100 kusů akcí, potom jsem to zrušil, ale sledoval jsem predikci, že to půjde nahoru. Ten fundament tomu pomohl tímhle tím způsobem, že toho 12.1. jsem, ono se jakoby nestalo nic zpočátku a tady to je. Tak, 12.1., což bylo tady jsem dával tu informaci, že bude někdy tady, přišla ta informace zde. A ten trh nějak neposkočil nahoru, tím pádem on konsolidoval. Je to velmi dobrá známka toho, že teprve přijde právě ten masivní nákup, což se stalo. Takže i když přijde kladný fundament, tak ten trh, když se takhle rozhoduje, jo, on ten trh vlastně přišel v 6 hodin 17 minut, to znamená tady přesně přišla ten fundament. A trh, dívejte se, až do 19.45 neudělal nic, sbíral prostě postupně, sbíral tam pozice do longu. Oni to dělají samozřejmě ti velcí hráči trošičku takhle skrytě, aby to nebylo vidět. Já jsem si dal tady příkaz, nebo dal jsem si tady alert, že budu kupovat nad poslední swing, což se právě dělo a tady tohle ta zelená čára znamená, že je to nákup. Já jsem tam říkal, že budu obchodovat 200 až 400, nakonec jsem koupil 500 akcií a s tím, že to půjde přes noc. Tady končí den 12.1. a tady to ten průraz ještě párkrát otestoval. A tady byl ten náš známý průraz, test. Ještě se trošku vrátil zpátky, ale už uzavřel na dní. Jo, tady ještě si můžu udělat takovouhle trendlineu a znamená to náš známý případ do longu. Takže tady byl long. Já jsem tam byl tím pádem přes noc. Tady tohleto je obrázek ze 13. z premarketu a na ten premarket jsem to potom všechno prodal. Tady ještě z premarketu, kdy předpokládám, bylo to zatím 500 akcí za 2700, ještě jsem to neprodal, bylo to z premarketu. To znamená, že předpokládám, že kolem 40 se to bude dát prodat, což se přesně stalo. A trh
jsem vyprodal za tuhletu cenu 3787. Je to jedna z možností, jak obchodovat pěkně ty trhy. Já když se třeba podívám na to, jak dneska máme 14.1., jak to funguje dál. Tohle je znovu akcie FUBO a vidíte, že včera se dotkl ty 40, to znamená, já jsem to tam krásně vyprodal přesně na této hladině, ta predikce byla velmi přesná s tím, že očekávám výběr zisku a znovu do longu. Takže takhle se obchoduje tím a tím způsobem, není to nic obtížného a pokud si uděláte takovouhle dobrou přípravu, tak potom to vlastní plnění 3700, já nevím kolik to, při kurzu 20, 21 zhruba, když to beru i s tím, tak je asi kolem zhruba 80 tisíc, což je velmi pěkná částka za jeden den obchodu. Takže takhle se to dělá. Pěkný den.